Na trati máme závodníka se startovním číslem 1, Fuchse Jiřího. Na trať odstartoval závodník se startovním číslem 2, Gajevský Glodek Jakub, Polská republika. 46,35. Na trať odstartovalo startovní číslo 12. Na trať odstartoval závodník se startovním číslem 3, pan Petr. Tak jo. Tak zatím čau. No, co? Bez problém. Pere, kurva. Na trať odstartoval závodník se startovním číslem 9, Ilevič Jakub. On je lehkej. O, pojď! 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 Startovní číslo 58 je v cíli, čas 48,49. Na trať odstartoval závodník se startovním číslem 26, Bříza Zbyněk, startovním číslem 38, Hromada Aleš. Startovní číslo 36 je v cíli, čas 48,92. Čas 44,99. Na trať odstartoval závodník se startovním číslem 39, Děblo Jakub. Na trati máme závodníka se startovním číslem 38, Sochora Jiřího, a odstartoval závodník se startovním číslem 49, Matyáš Martin. Startovní číslo 38 je v cíli, čas 48,43. To váží. Startovní číslo 48 je v cíli, čas 45,93. Ale pojď! Vyžuj! Rovnej! Pojď! Na trať odstartoval závodník se startovním číslem 41, Fiala Šimon. Na trať odstartoval závodník se startovním číslem. Trénink s číslem. Trénink, hlavně body do žetve. Ty jogo, málem druhý špicár. Já! Už se ti nechce, ty vole. Nezumu, ty bláho. Je. Ty tam v hodně stál. Jo, ne, on šlapal. To měl trošku daleko. Hutaj! Rovnej! Odstartoval závodník se startovním číslem 49, Matyáš Martin.
Startovní číslo 48 odstupuje. Pojď, Sune! Pojď, pojď, pojď! Startovní číslo 38 je v cíli, čas 50,95. Na trať odstartoval závodník se startovním číslem 39 Děblo Jakub. Pavel. Můžu? Boj! Jedna Jurák Petr. Musí být rychlej, Peťásek. Aj. Startovní číslo 37 je v cíli, čas můžu poprosit tady? 47,87. Pojď, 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 pojď! Hop, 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 hop! Změný Zdeněk. Jurák. Jurák. Pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Jej.